Přátelé, vás zdravím, dobrý den. Hele, tohleto video fakt je takový nepřipravený, takový prostě narychlo točený. Já jsem vás chtěl poprosit o pomoc. Kontaktoval mě jeden člověk, že mu dneska vlastně v noci kolem 3:30 ráno, že je to docela čerstvý, relativně čerstvý, v Praze u Hříněvsi z garáže ukradli motorku. Je to pro něj hrozně velká srdcová záležitost. Já vám sem teď hodím fotky. A já vám sem teď střihnu vlastně i telefonický rozhovor s tím člověkem, který vám o té motorce řekne víc a samozřejmě vás jakoby žádá o pomoc, kdyby někdo z vás tu motorku jste někde viděli prostě prodávat cokoliv, tak prosím, on vám tam vlastně řekne i na něj kontaktní údaje. Takže prosím, dokoukejte to video celý, hned vám sem střihnu s ním ten rozhovor, kde on vám řekne o té motorce vlastně víc, vlastně prakticky všechno. Kromě mě jenom požádal, abych to pustil do světa, jak se říká. Fakt je to pro něj srdcovka, je z toho docela zničený a já bych těm lidem fakt jako lámal za to ruce, jo. Jo, jako, ale ten, kdo šahne na soukromý vlastnictví, to je prostě něco šíleného. Ale nebudeme se rozčilovat, takže prosím, zkuste to sdílet, dokoukejte to a buďte obezřetní, kdybyste prostě někde viděli, za nějaký podezřelé levný penízem prodávat Yabu 650 model 352. A já vám ještě jednou za to děkuju. Ale tak jestli tě můžu poprosit, tak jestli bys něco řekl o té motorce. Jo, určitě, takže první věc je ta... Takhle, když se to vlastně stalo? Jsi říkal dneska v noci. Dneska v noci to ukradli. To je mazec, no. Půl čtvrtý ráno, myslím, že to bylo. Jsme se ptali potom i sousedů a potom jakože, no to kolem tý 3:30 jako štěkal pes a takhle, že jo. No. Jasně, takže ani pes se neodradil, nějaký štěkání, nic prostě. Ne. To je masakr, no. Hele, a v Hříněvsi v Praze jsi říkal? Hříněvsi z Praha, no. OK, a ta motorka, 150 352, říkám to dobře. Jo. A věděl bys si z hlavy teda nějaký identifikátory té motorky? Tak, já si to tady jenom, takže rok výroby to je 55. A štítek originál teda, jo? Nebo replikový? Štítek je originální i s SPZ-kou vlastně. Jasně. Tak já si tady jenom podívám. To je opravdu škoda, no, že tohle jako, hele, tomu někomu ty papíry budou úplně k ničemu. Rozumíš, jo, ty papíry, ten techničák, ta SPZ-ka, to bude opravdu těm lidem úplně k ničemu, tomu, kdo to třeba ukrát a bude se to snažit prodat, že jo. Takže mám tady připravený VINko a číslo motoru je shodný samozřejmě. Řekni s námi teda, prosím. 44 95 82. A to je výrobní číslo jak rámu, tak motoru, který je tak, stejný. Tak motoru. Jasně, no, dobře. Zkus si vzpomenout, ta motorka, to je fakt důležitý, kdyby to někdo někde, nedej bože, viděl prodávat za drobný peníze a bylo by mu to podezřelý. Hele, je na té motorce něco, jakoby, o čem víš, jenom ty, něco, co třeba... Někde něco prasklýho, natrhlýho, že i kdyby to ten někdo chtěl zamaskovat, tak by tam byl vidět třeba svár. Víš, je nějaký takovýhle poznatek? No, v podstatě jako podle fotek si myslím, že takovýhle detaily by poznat jako nebyly, ale kdyby se na to někdo třeba přijel podívat. Jasně. Určitě kolena vejfuků, tak jsou na obou stranách promáčklý, buď to zvnějšku nebo zevnitř, jako víc pod tím kolenem, jak je motor, že jo? Tak jsou promáčklý. Plus kdyby nikdo neměnil ty kolena, tak na levém kolenu je, jak se řadí, tak mám odřenou barvu na tom kolenu. Jo. Stříbřenku takovou. Takže ty kolena jsou ve stříbřence? Kolena jsou ve stříbřence, ano. Tam vlastně ty vejfuky nejsou vůbec ve chromu, protože ani když jsme to stahovali, tak tam žádný chrom nebyl pod tím, takže jsme to dávali tak, jak to by mělo být vlastně. Dobře. Jakoby původně, že opravdu pod tou stříbřenkou, kdyby něco, tak se nenarazí prostě na chrom, je tam zpátky železo jako ani takový. Ani na koncovkách nikde. Jo. Rovnou na železe. Jo.
Hele, podle tachometru. Plus, no, škoda, takhle, nebo věděl bys, kolik má najeto? Kolik je na tachometru teď? No, tachometr je originální a vím, že tam bylo nějakých 52, 53 tisíc odhadem. Takže něco mezi 52 a 53 tisícema. Něco mezi 52 a 53 tisícema a ujel jsem s tím zhruba nějakých 160 km jenom za to jaro. Jo, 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 jasně, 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 jasně. A ty si vlastně říkal, že vy tu motorku máte úplně v rodině nějak od novoty, nebo? No, v podstatě jo, myslím, že jestli jsme druhý majitelé maximálně, jo, se to koupilo někde opravdu v tom 55. 57. roce asi. Ty brýle, to je škoda, no. Takže vy vlastně máte jakoby motorku, jakoby zánovní koupenou a od té doby máte v rodině. No, hele, on to vlastně jakoby děda má po svým tátovi ještě, no a to až ten náš se to dozví, tyjo, zítra, tak toho klepne. No ty brďo. To jako, to se mnou to seklo, jako. No já, to ne, já tomu věřím, no. Já to chápu. Hele, a policajti jste teda volali, přijeli a jakoby jak to řešili, nebo co vám řekli, nebo jak to bylo? No to já ti neřeknu, hele, protože já jsem u toho nebyl, jak říkám, já jsem volil do Liberce a mě to vlastně popisovala máma akorát, co se tam stalo, že prostě na ně zvonil soused, že mají ráno otevřenou garáž. Tam se běhli a prostě šok, že jo. No jasně, jasně, jasně. Nejhorší na tom je, že oni vlastně zmizeli i jakoby trackový kola, jedno zhruba za 50 tisíc, kdy se vlastně máma plánovala výlet do Chorvatska a vlastně to šlo pryč, takže se nikam nepojede asi. No, to je mazec. Hele, a ty kola. Věděl by si značky těch bicyklů? Protože je možný, že hele, jako dobrý, kolo stálo padé, tak teď je jakoby jetý, nějakou hodnotu má, ale když se někde objeví na netu, já nevím, za pět, tak je jasný, že to je podezřelý, že jo? Věděl by si značky těch kol no, konkrétně? Značka, vím, že jedno je černý, jedno je bílý a oba dva mají na rámu napsaný track. Jestli červeným nápisem na tom černém asi. A z hlavy značku těch kol, jakoby výrobce, nevěděl bys, co to je? Ne, to nevím. Asi Merida, ne. Víš, nebo něco? Nevím, to jsem se o to nezajímal, tohle. Jo. Takže to dneska... moje kola, takže. Jo, no jasně, no. Takže dneska vlastně v noci kolem, jak jsi to říkal, že to mohlo stát kolem čtvrtý, nebo? Kolem půl čtvrtý. Kolem půl čtvrtý ráno v Praze v Uhříně vsi. No a ono to vlastně bylo tak, že ona máma něco říkala, že prý slyšela, jako, někdo, jako kdyby někdo páčil prostě vrata. Že blbý je, že oni se sousedi zrovna stěhujou, takže ona si myslela, že jsou prostě stěhováci, že jo. Dodávka, že jo, takhle. Jo, takhle. Nevím, jestli dodávka tam byla, to nevím. No takhle, ona asi tu motorku člověk neodveze v osobáku, vej, jen tak. No to ne, plus no. Ty kola, to určitě musela být nějaká dodávka, no. Hlavně musely být minimálně dva na to. Jasně, jasně. By to tam šoupli. Hele, a ty, jakoby nějaký podezření, že by si to u vás někdo vyčíhnul, nemáš, kde se třeba to třeba na ty motorky podíval, nebo nenapadá ti něco? Já trpím, jelikož jako mám i třeba Trabanta, tak trpím takovou paranoidou, že prostě i když jedu třeba tady do Turnova do Lidlu, s Trabantem, tak vždycky koukám z těch oken, že jo, jestli to tam pořád ještě stojí. Ne, já to znám, hele, já tohle to znám, já to znám, já to dělám taky, já to ale chápu, jako, no. Lidi takhle jako nevím, no. To v podstatě může být kdokoliv, kdo... Jestli soused nebo si taky je možnost, že si to někdo v podstatě objednal tu krádež. Že v podstatě někdo si to vyčíhl, že by to chtěl, tak si někoho objednal, aby mi to prostě ukradl. Takhle z garáže. No jasně, no. Hele, to je mazec. Prosím tě, mohl bych teda do videa na tebe prostřihnout nějaký kontakt, třeba Instagram nebo něco, nebo já nevím, telefon, nebo řekni si, jo, já tam dám to, co mi dovolíš do videa. Jo, určitě, určitě, hele, tak. Instagram, ten vlastně na mě máš. Ten na tebe mám, tak já tam můžu prostřihnout, jasně. A když tak telefonní číslo, můžu diktovat? Určitě, můžeš. 723. 723. 431. 431. 247. 247. OK. Je tak. Dobře, no kdyby opravdu někdo náhodou prostě,
Já nevím, náhoda, náhoda je blbec, jo, uvidí prodávat někde takovouhle prostě 3-5-2, podezřele levnou, jo, nebo i tam jde o to, jo, že člověk třeba na ten inzerát, nebo to někde uvidí třeba na burze, na inzerát, pokud se to někdo objednal, jakoby fakt tu krádež na objednávku, tak asi to třeba šlo k někomu, ale ten někdo se tím asi zase, nevím, jestli se tím bude chlubit, no, to je otázka, ale když někdo uvidí třeba na internetu podezřele levnou a tuhle tu 352, jo, tyhle ty identifikátory, tak hned prostě cinknou tobě, no, nebo prostě, Jo, jo. no, samozřejmě můžeš použít ty fotky, tady je prostě vidět ty RZ, prostě původní ta půstopka taková. A ještě jestli tady, jo, i tady, no tady zrovna na té fotce to vidět není, ale jak je zadní blatník, Jasně. jo, kdyby to třeba někdo prodával třeba nebo No, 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 tak, no, povídej, to jsou důležitý detaily, no. a jel se na to podívat, tak nevím, jestli to teda měli všechny takhle, ale u tady tý zrovna to je, vlastně zadní blatník je mírně jakoby vyosenej na jednu stranu. Mimo kolo, jakoby. Myslím, Aha. že mírně nalevo, jakože je vohlej trošku. Aha, tak já teď nevím, umí 3-5-2, jak to je, ale... Jo, když se podíváš jakoby zezadu na to kolo, Já vím, jak jo, to tak jestli myslíš, že to prostě, není v jestli ose střed s prostředkem blatníku gumy. sedí, no, jestli střed gumy sedí se středem blatníku. A Takže ty ten jsi to měl blatník jakoby vyosený, přivohlej. jo, doleva. Malinko vyosený doleva. Hele, Na té a fotce to vypadá někde doleva. nějaký odřeninky nebo něco, o čem víš ty třeba, nebo někde něco ťuklýho, promáčklýho. Nevybavíš No, si tak něco? promáčklí maximálně ty vejfuky, jak jsem říkal, ty Jasně. kolena. A jediný, o čem vím, ale to je fakt jako takový detail, kterýho se na první pohled nevšimnete, že, já nevím, jestli na levý nebo na pravý šavli, jsou takový ty tubusy, Vím. tak je tam dňubka od kamínku asi, jak jsem jel. Fakt jako jenom malinká, si ani nevšimnete skoro, ale je tam A prostě na tom pravý šavli. ta motorka jakoby je po renovaci celá, nebo je to původní Je stav? porenovací kompletně. Je Vlastně se kompletně dokončila renovovaná. dokončila se někde na podzim a já jsem vlastně udělal na podzim papíry a teprve teďka jsem začal jezdit s tím. Dobře, takže ta motorka je zrenovovaná celá, to znamená, že tam nějaký šrámy, tyhle ty věci prostě nejsou a jediný, o čem ty víš, tak je na té vlastně vidlici ďupka od kamínku. A Jasně. ještě další věc, a to taky není poznat z fotek, že když sundáš víčko z palivový nádrže, tak mi výpary z toho z nádrže malinko naleptali barvu, takže to je takový, jsou tam takový jako ty boule prostě. Takový ty bouličky, ty puchejšky No, kolem hrdla. taková ta popraskaná barva, prostě na tom hrdle přímo, není to na nádrži, ale je to Jo, hnedka pod jo, jo, víčkem. jo, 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 jasně, To jasně, je taky jasně, jasně. důležitý. No, co bych k tomu ještě řekl, no. No ale prostě doufat, Nic jo, že nenapadá. prostě doufat, no, že doufat, že to bude mít to video nějaký velký dosah a lidi na to budou dávat pozor. Nebo že to, co bude prostě podezřelý, jo, takže se ti někdo ozve, protože, hele, já bych za tohle to lámal ruce, jo, to je No, já prostě jsem byl šílený. úplně hotový, já jsem tady byl steklej chvilku, no pak jsem říkal, to nemá cenu, to by mě stálo zdraví přijít se Ne, to tohle nemá, snad. no hele, tím jako nic nevyřešíš, no, tím, že se člověk tím No. bude užírat a bude se tím stekat, že Ale jo. je to prostě takový úplně frustrující, že víš co, ty prostě stavíš motorku 2 roky, prostě dáš do toho srdce, čas prostě a pak ti to někdo dokonce sebere, že jo, a všechno je najednou pryč a ty prostě máš takovou tu bezmoc, že prostě ti někdo kurví tvoji motorku někde prostě teďka, vím, že teďka prostě se s ní něco děje, že na ní prostě šahá někdo jiný, no, to je Já vím, prostě... jak to myslíš, no. Hele, nad tím nepřemýšlej, víš, ono náhoda je blbec, jo, ona, když prostě to, hele, si to někdo vyčích, třeba jenom kvůli těm kolům, viděl hezkou motorku, tak ji prostě zbalil, on se jí bude chtít zbavit a pokud není úplně hloupej, tak on ji nebude inzerovat za týden, jo, víš, jak to je, ono to, No, já vím, já jsem říkal, určitě že to to bude bude chtít nějaký takhle, že čas, měsíc, jo. půl roku, jestli to bude ležet, že jo. Přesně, přesně, přesně. A No. pak se jí bude chtít zbavit. A to je otázka teďka, jestli jsi na jistotku k té motorce, což si myslím, že je dost pravděpodobný, nebo jestli kvůli těm kolům. Jsou taky dost drahý, protože jsou i vykradači za konc kol, že jo, co kradu a viděli motorku, tak říkali, že to vezmeme taky, že jo. To je otázka, no. Já si myslím, že hele, upřímně, kdyby šli po kolech a vzali motorku jakože bonus k těm kolům, tak by to bylo pro tebe to lepší, protože oni by se jí podle mě chtěli zbavit. Takže No po právě, čase to jim někde říkali policajti nabídli. taky.
A pokud ne, že jo, pokud by to bylo naopak a vzali si kola jako bonus, tak jako ta motorka, hele, to si někdy myslím, měl že se třeba na ztratilo. objednávku, viď? A... No, a jo, a ještě jedna věc. To taky zase není patrný z těch fotek. No. Jak je kryt řetězů. Jasně. Tak, on má v sobě takovou díru, která jakoby, na který je takový kulatý plíšek zevnitř. Jakoby, vím, no. No, tak ten plíšek tam není, protože jsem ho nikdy ztratil a už jsem ho v životě nenašel. Takže ten plíšek tam chybí a je tam jenom ta packa. Ok. Takže ten tam není. Fajn. Přátelé, takovou tu kvalitu videa, prostě omluvte to, jo. Já se omlouvám, hele, ještě nevím, mě, pejšok lože, no tak, nech toho, kámo. Je to fakt nepřipravený, ale byl bych fakt rád za sdílení, protože tohleto, hele, to je prostě mazec, mě to samotný štve. Takže kdybyste viděli fakt jakoby nějakou 3-5-2 podezřele levnou, no, lisi kámoš, tak prosím kontakt na majitele, tam máte, hele, já nezbývá nic jiného, než vám samozřejmě poděkovat, díky moc a díky, že jste dokoukali vlastně až sem. Buďte obezřetní, jo, dávejte pozor na to, co kupujete a hlavně dávejte pozor na svý stroje, na sebe a doba je na hovno. Díky za pozornost, mějte se hezky, ahoj.